Děkujeme ti, pane Bože, za to, že i naše mrtvé kosti mohou ožít. Děkujeme ti za to, že ty jsi ten, kdo dává život. Děkujeme ti za to, že ty přicházíš, aby to, co je mrtvé, znovu žilo. Děkujeme za oběť tvého syna Ježíše Krista, díky němuž smíme vstoupit do tvého království. A díky za Ducha Svatého, který probouzí v nás jeho slova, dává nám život, dává nám schopnost žít podle tvých přikázání, líbit se ti, jít za tebou. Děkujeme ti za to, že je to nová skutečnost. Amen. Divné to věci dnes, dějou se v údolí, dějou se v údolí, dějou se v údolí. Divné to věci dnes, dějou se v údolí, tam dole v údolí. Dom zbytok, dějou se v údolí, suché mosty zvělavy, dom zbytok, dějou se v údolí. Dějou se v údolí, nic ani dělou se v údolí, tvé kosti bez duší. Divné, co věci dnes, dějou se v údolí, dějou se v údolí, dějou se v údolí, divné, co věci dnes, dějou se v údolí, tam dole v údolí. Každé proroctví je ovšem více vrstevnaté. A toto Ezechielovo vidění také. Mluví i k nám, i o našem babylonském zajetí, hříchu, osvobození z něj, z našeho těla smrti, povstání k novému životu. Mluví o nás, kteří bychom svůj stav mohli přirovnat k 7. kapitole Římanům a vysvobození z ní díky Božímu duchu, který vdechl do mrtvých kostí, svalů, šlach, život, tak, jak začíná 8. kapitola Římanům. Stav, ve kterém se nachází člověk, každá lidská duše od svého narození, to je stav hříchu. Bible nepokrytě říká, všichni zajisté zhřešili a jsou daleko od slávy Boží. Z Božího pohledu hříšný člověk vypadá jako suchá kost. Kost vybělená a vysušená na slunci, vyprahlá, mrtvá, pohozená, tedy bez naděje a bez života, že zase obživne. V tomto pohledu vidíme i my, jak je hřích beznadějný, zoufalý, strašlivý. Nekonečný zápas o posvěcení, polepšení, vylepšení, který vede k Pavlově zoufalství 7. kapitoly, je náhle překonán něčím, co přichází zhora. Hříchem je především vzpoura vůči Pánu Bohu. Ta z nás doslova vycucává život. Touto vzpourou stárneme a umíráme. Ale do těchto beznadějných zápasů o dobro můžeme pozvat Pána Ježíše Krista. Ježíš je slovo. Slovo, které znělo před stvořením světa a které také znělo v době, kdy přišel na tento svět. On je hlas, který začíná znít nad suchou plání těch kostí. Ježíš volá. Ježíš je Boží slovo. A právě tento hlas, toto Boží slovo začíná nad kostmi znít. V prologu Jana čteme, na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. A je tu řeč o Ježíši. Nad našimi kostmi, ať tedy zazní Boží slovo, plné moci a slávy. Když člověk činí pokání a uvěří v Ježíše, stává se zázrak nad zázraky. Suché a beznadějné se začne hýbat. K sobě. To, co už dávno ztratilo tvář, nabývá někdejších tvarů. Před Bohem a po duchovní stránce člověk zase začíná být posvěcen. A najednou už ví, co se Bohu líbí a co se mu nelíbí. A začíná i chtít líbit se Bohu. A je zoufalý. Chvíli to jde a chvíli to nejde. A tak nastává ustavičný koloběh zápasů s hříchem a posvěcováním se. Pavel to píše v 7. kapitole Římanů. A zoufá, kdo mě vysvobodí z tohoto těla smrti. Trápí se. Píše, chtít dobro, to dokážu. Už ho rozeznám, ale vykonat už ne. Co s tím? To jsou ty kosti, které
přiskočili k sobě, potáhli se masem, svaly, kůží, šlachami, kosti zceleny, zdánlivě živé a přece mrtvé. Jsou to křesťané, kteří bojují z vlastních zdrojů. Leckdo by zde skončil, ale to ještě není všechno. Ezechielovo proroctví končí novým stvořením, zázrakem, který povstává k životu. Bůh totiž pokračuje v díle, jde dál, dál než bychom čekali a možná než bychom chtěli. Ezechiel totiž řekl, a duch v nich nebyl. On jenom tlumočí slova Hospodinova. Ty zcelené kosti vypadaly skvěle. Vypadaly jako živí, ale živí nebyly. Nebyly vojskem. Duch svatý musel přijít. Duch svatý zadul ze čtyř stran. Byl jako hluk, jako hromopití, jako hluk ohně. Ten duch svatý, který později byl dán o letnicích a my díky němu můžeme ožít. Ta naše uzdravená těla, ty naše uzdravené životy mocí krve Ježíše Krista mohou povstat a žít k Boží slávě a skutečně zažít, co to znamená v té 8. kapitole Římanům, kde Pavel píše, nyní není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši, neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu, osvobodil tě od zákonu hříchu a smrti. Letnice. Je tu Duch svatý, ten, který je také nazván moc z výsosti. Už nemusím prohrávat. Smím být Duchem svatým zmocněn k vítězství. Smím být jako plachta, která nastaví svou plochu větru, ten se do ní opře a ona celou loď táhne kupředu. Kupředu k Bohu. A tak Pavel končí v té 8. kapitole slovy nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu, nýbrž přijali jste ducha synovství, ducha v němž voláme Otče, Aba, Otče. Tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. Pověz mi ty, jehož tolik miluji, kde spočíneš o polednách? Kde napojíš svoje stáda? Kde tě má ztracená ovečka hledat? Nevíš-li to, moje nejmilejší? Běž po stopách svého srdce. Dej se vyšlapanou cestou, na níž nelze zabloudit. Jak jsi spanilý, můj nejdražší. Jak neskonale příjemný. Náš dům je zelená louka ve stínu cipřišů. Jsem luční kvítek, lilie v údolí, jedna mezi mnoha. Nic na mě není zvláštního. Jako růže v záplavě barev je má milá mezi dívkami. Jako jabloň mezi lesními stromy je můj milý mezi muži. Do jeho stínu jsem usedla, jeho sladké plody ochutnám. Můj milý mě uvedl do svých síní, mezi přátele, před oči lidu. Rozprostřel nade mnou korouhev lásky a všichni viděli, jak velmi mě miluje. Narodil jsem se v ateistické rodině. Obou jsem nikdy nepřemýšlel. Potom jsem někdy v roce 1989 nastoupil tady do akademie a krátce na to se narodila naše starší dcera. A když jsem ji poprvé uviděl, tak mě došlo. Můžu říct, že jsem měl v srdci usvědčení, že ten její život jsem mi nedal já, ani manželka, ale že je od někoho jiného. A toho jsem začal hledat.
Nechci vyprávět o tom, kde všude jsem ho hledal. Není to důležitý, ale trvalo to dalších skoro 10 let. Když jsem se setkal s tím kolegou, taky z akademie, který mi doporučil, abych si přečet Bibli. Neviděl jsem v tom velký smysl, ale protože jsem ho respektoval, tak jsem se řekl, tak nakonec proč ne, už jsem četl různý knihy, tak si ji přečtu taky. Začal jsem číst písmo a můžu vřele doporučit každému. Je to život proměňující zkušenost. Čím víc jsem četl, tím víc mě ta kniha k sobě přitahovala. To slovo pracovalo v mém srdci. Ukazovala mi pravdu o tom, kdo jsem já. Taky jsem porozuměl, proč potřebuji odpuštění. A postupně, čím víc jsem četl, tak jsem začal chodit na bohoslužby a slyšel jsem kázané Boží slovo, tak to Boží slovo pracovalo v mém srdci a proměňovalo mě. No a nakonec jsem našel to, čemu Bible říká Boží pokoj, protože ten jsem předtím neměl. Jak písmo říká, nemají žádného pokoje bezbožní. Takže dokud jsem nepoznal Boha, tak jsem pořád žil v neklidu. Ale dneska jsem ve stavu, kdy můžu říct, že pro mě platí, co stejný písmo říká. A Boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce a vaše mysli v Kristu Ježíši.